Na dnešní lovecké akci se bude pasovat jeden lovec, jeden mladý, velmi nadějný lovec trofejové jelení zvěře. A je to náš hospodář Petr Martínek, kterému se podařilo velmi pěkného a protože já trochu blekotám, když se děje taková věc, tak jsem poprosil Honzíka Metka, který mimo jiné je taky myslivecký hospodář a jeden z výborných lovců a výborných fotografů volně žijící zvěře, a předávám tuto funkci Honzíkovi a poprosím Petra, aby přistoupil k pasování. Děkuji za pozornost. Vážená společnosti, vážené dámy, vážení pánové, tento akt se stává každému jednomu z nás myslivci, u každé ulovené trofejové zvěře jenom jednou. A jenom jednou je pasován na lovce daného druhu zvěře. Já pro začátek zapálím svíce bojové, ono to moc nebude hořet, abych propojil budoucnost, minulost a přítomnost. Hoří to se mi líbí. Dále vás požádám, protože tento akt je velice slavnostní a každý akt je slavnostní a v každém z nás bývá jenom jednou, jak jsem říkal k té zvěři, abyste povstali. Drahý Petře, drahý náš kolego, jenom aby pro začátek mohl bys nám lehce přiblížit to, jak z toho jelena ulovil. Jestli to byla náhoda, dlouhé čekání, nebo takového něco, dobrá rána, chybená rána, dosled. Vůbec jsem o tom jelenovi nevěděl, střelil jsem ho dneska v tom sledu, co jsme natláčili, nebo co jsme dělali, a zůstal v ohni. Takže super rána. Nebylo potřeba žádného psa, žádného dosledu. Proto tě žádám, poklekni na levé koleno. První úder vedu zdar české myslivosti. Vždy jí braň, zvelebuj a cti. Druhý úder vedu na památku svatého Huberta, Diany a všech bohužel zesnulých druhů, který zde nemohou být v našem již kruhu. A třetí úder, tím tě vítám mezi nás, lovce jelení zvěře, a doufám, že i nadále budeš tuto zvěř ctít a budeš jí v dobrém smyslu loviti. Povstaň a buď vítán mezi nás, lovce jelenů. Od dnešního dne tento muž může mluvit a diskutovat o lovu jelení zvěře, může mít své připomínky a nemusí být upozaděn. Přeji mu ještě jednou spoustu krásných loveckých zážitků. Děkuji. A jako upomínku a památku na dnešní den máš tento pasovací list, kterým se můžeš prokázat, kdyby ti nikdo nevěřil, že jsi lovcem jelení zvěře. Děkuji vám za přítomnost, děkuji vám za ticho a že jste tuto chvíli pojali jako velice vzácnou pro tohoto člověka. Provolávám české myslivosti zdar. Zdar!